posluchači Rádia Univerzum. Moje dnešní téma signálů je důležité a mimořádně poučné, ba přímo hraničící s důležitým proškolením v oblasti traktorové otázky. V pondělí 19.2.2024 zažilo naše milované, intelektuálně poklidné a evropsky uvědomělé hlavní město, jehož sláva se díky vládě Petra Fialy dotýká hvězd, útok dezoláckých, proruských a antiunijních traktorů. Úředníci, manažeři, IT odborníci, studenti nejen genderových věd, ale mládež jako taková, Green Dealově sepjatí, ale i LGBT vznešení občané, včetně umělecké a vědecké, a tedy veškeré městské veřejnosti, byli napadeni silou těchto odporných strojů, jež řídili ještě odpornější venkovská individua, která při práci na polích, v sadech, sklenících a dalších nepřátelských územích nedělají nic jiného, než že myslí na to, jak potěšit zlovolného Putina, který našemu západnímu světu prostřednictvím rozhovoru s americkým novinářským podivínem Truckerem vzkazuje, že jsme hlupáci. Tím pádem celá naše matička evropských měst se ocitla ve válečném stavu a náš slibně se vyvíjející liberálně demokratický režim v ohrožení. Volám vás tedy k bdělosti a připravenosti. Manažeři, uspořádejte masové porady. Úředníci, namočte svoje razítka a rozohněte kopírky. Studenti genderových věd, připravte všech 120 pohlaví k boji a vy LGBT soudruzi, postavte se čelem průvodu hrdosti této nepřátelské traktorové přesile. Jsme ve válce. Scénáristé, režiséři, herci, vyhrňte své umělecké rukávy a pište, točte, hrajte. Porazíme je. Necháme shnít jejich obilí. Rozšťoucháme jejich bramborovou sklizeň. Počkáme si na spadané zahnilé ovoce pod stromy a jejich dobytek zastrašíme mohutným chrochtáním za podpory ještě mohutnějšího bučení pod vedením vojenské expertky Jany Černochové a předsedkyně parlamentu Markéty Pekarové Adamové. Jak poznáte nepřátelský traktor? Takový stroj nese mnohdy českou vlajku. Unijní stroj naopak nese vlajku buď Evropské unie, nebo ukrajinskou vlajku. Ti nejuvědomělejší nesou vlajky obě, včetně nákladu kvalitního ukrajinského obilného zrna. Dezolácký proruský traktor vydává charakteristický motorový zvuk, zatímco stroj unijní je plně elektrifikovaný, tichý a ekologický. Řidič dezoláckého traktoru dává jasně svou nevoli s Green Dealem, zatímco unijní uvědomělý traktorista si pouští v kokpitu ódu na radost jako důkaz své oddanosti velké myšlence vůdců Evropské unie. Nepřátelské traktory mají zelenou nebo červenou barvu. Zelená má skrýt jejich nečisté úmysly, červená je naopak odkazem na rudou, tedy proruskou propagandu. Jedině fialové traktory se znakem žlutých hvězdiček v kruhu jsou tou správnou kavalerií pro naši budoucnost. Proruský zemědělec nosí na hlavě pokrývku typu zmijovka a na nohou má holinky. Nejlépe je pak oděn do farmářských montérek, ruce má mozolnaté. Unijní traktorista má na sobě slušivou uniformu s odznakem Evropské unie, kravatu, lakovky a třpitivé značkové hodinky, aby bylo jasno, že EU zemědělec není jen tak někdo. Občané, podpořme vládu v jejím úsilí raději zemřít hlady, nežli podpořit odpornou, dezolátní, proruskou, pro putinovsky naladěnou armádu, kterou můžeme, jak už se to zavádí v pokrokových médiích i v jiných případech tohoto typu,
nazvat lůzou. Držme při sobě, městští občané. Naši mladí pokrokoví aktivisté nám vypěstují obilí v mobilních telefonech. Nakrmí nás hmyzem a 3D tiskárny nám vytisknou ovoce a zeleninu. Hlady neumřeme. Městské virtuální vědomí nás ochrání. Sláva umělé inteligenci, hanba farmářským kolonám, stop zápachu hnoje. A s touto pokrokovou myšlenkou největších myslitelů Evropské unie a ignorací vlády České republiky ku prospěchu jejich občanů se s vámi loučí Michal Gujáš.